Kakyňa jde dopředu, po něm Kondelík. Pálil ho Voženílek, ale přesto se rodí českobudějovická šance a Kondelík dává úvodní gól. Motor vede 1-0. Prvé odstavený od puku Danielem Voženílkem, ale rozhodně ne eliminovaný ze hry. Nedomlel se, sklouzl po ledě, šel do bloku, chtěl pomoci, ale nakonec... Pícha, Guláš konečně dostal nabito! Mazanec na vrcholu brankoviště. To snad bylo poprvé v této dlouhé přesilovce, kdy Třinečtí nestáli u Milana Gulaše. Proto si také předtím vyměnil místo s Pavlem Píchou, protože byl skvěle bráněn. Pícha dává gól! Motor využívá 16 vteřin před koncem dlouhé 4-minutové přesilovky. Vyloučení Tomáše Kundrátka a jeho český celek vede 2-0. Vystřelil s určitou rozjezdovou rychlostí, dal razanci do toho švihu. Naposledy stalo v roce 2015 v šestém finále, kdy ze sestavy Litvínova vypadl František Gerhardt. Děkujeme Šimonu Kropíkovi, který na to upozornil na platformě X. My jsme si ověřili a dohledali jsme, kdy naposledy nějaký tým v playoff neměl v sestavě cizince. Tady je obrovská možnost, která končí gólem a William Šako po 30 vteřinách dostává oceláře na ukazatel skóre a extrémně důležitý start draku do třetí třetiny. Šacha na zadní tyči a ten snižuje na 1-2. Kundrátek, Růžička, nahazuje se branku Voženílek, 2-2. Jiné rozestavení hráčů. A dobře teď hokejkou pracoval Hrachovina. Možnost situace 3-2. Kondelík by pomáhá Ordošovi. Kondelík, Ordoš. Guláš dává gól! Jiní Čechy opět jdou do vedení. Hrotníkovi z lopaty čelil vyřazení. Přestál přesilovou hru 5-3. A té 4 minuty a 8 vteřin před koncem po ztrátě kotouče ve středním pásmu od Adama Smise si vypracoval příležitost po ose Kondelík, Ordoš a střílející Guláš. 3-2. Kotouč je daleko a motor stále žije. Tahle série se přestěhuje na šestý zápas na jih Čech.